To, co z tebe vyleze, třeba vůbec nezajímá Dorku. Ale buď v klidu, protože tu nezajímá většina mužů, který sem přijde. Dorka má ráda jenom psy. Znamená, že když muž připomíná psa, tak potom anebo přijde po čtyřech. Výborně. To je něco pro Dorku. Dorko, přišel po dvou, to je problém. Zuzanita. Ahoj. Ahoj. Zuzanita, paní inženýrka. Trošku klame tělem, člověk by ji hned odsoudil a prý říkala si, tak to je, ale pozor, inženýrka. Presně tak. Zbraní a munice. Vieš čo, Jakub, nevolaj ma jasno, Vitka, lebo potom všetci chlapi odo mňa budú chcieť, aby som im vieštila z gule. A mne sa bude veľmi ťažko vysvetľovať, že to nerobím. Jasne, a navíc bylo ťažké rozhodnúť, ktorý. No. Znielo to jako pažit, což my, milovníci fotbalu, víme, že je jaksi ten trávnik, pažit, se tomu říká pažit, ale myslela pažit. Aby to bylo jasný. No, dobré. Ne, Je to úplne v pohode. Je to úplne v pohode. Moje L, to je to měkké L, jak vy máte, taky zní příšerně. Kotulík. Kotulala. No, taky je to hnusný. Promiň, ale jako, já nevím. Tak já se oblíknu, navoním se, peněženku si dám, tohle jdu na večeři a vím, že to skončí. Tak jo, děkuju, bylo tomu, to jsme si hezky pochutnali, tak zase příště. To je smutná vyhlídka.